Vítá vás tady Petr Pilou u dalšího videa z takový té naší série, že kopíruješ Vláďu, pičo, kopíruješ Fetyho, a.k.a. reakce už prostě tolik netáhnou. Dneska tady mám pro vás další takový příběh, další takovou story z mýho života, kde se něco nějakým způsobem zvrtlo, kde se něco nějakým způsobem podělalo. A vzhledem k tomu, tenhle ten, já nevím, jak tomu mám říkat. Jak tomu mám říkat? Víte co? Nevím název, prostě u tady ty kopírky. Je to takový náročný, je to takový jako strong story, takže bych vás poprosil o šílených 5000 lajků a za každých 5000 lajků umře jeden pedofil. Protože mrtvý pedofil, dobrý pedofil, známe to. Ne, že bych někomu přál smrt, a znám pedofilové jsou takový lidi, kterým by mi to bylo úplně jedno. A zase, abyste nějakým způsobem pochopili, kde jsem byl, s kým jsem tam byl, jak jsem se tam dostal, tak vám k tomu budu muset dát nějaký jako backstory, nějaký příběh, primárně k tomu, aby to mělo 10 minut. Takže se v klidu posaďte do svých křesel, vyčulujte si cecíčky a do komentáře mi napište odpověď na tu nejsložitější otázku lidstva, na kterou lidstvo hledá odpověď už posledních pár let. Kdo je ten nejlepší youtuber všech dob? A kdo napíše Not Well Den, dostane bán, OK? Chápeme se. Takže tenhle ten náš příběh, tenhle naše vyprávění, tak nějak má kořeny, tak nějak v roce, kdy jsem byl v devítce, nastoupil jsem 2002, okolo roku 2011, neberte to úplně přesně, ale je to plus minus pár let zpátky, kdy jsem byl v devátý třídě na základce a byla tam taková ta poslední škola v přírodě, takový to prostě poslední, kde jste s tou třídou, kde prostě se většinou chlastá a šuká, ale v té době já jsem ani nechlastal, ani nešukal, prostě jsem hrál na telefonu nějakou pičovinu, ale znáte to, prostě kdo z vás byl v devítce, tak znáte tyhle ty poslední školy v přírodě, co se tam děje jako za divočiny. Celou tuhle školu v přírodě pořádala nějaká organizace, co se právě zaměřovala a zabírala jako organizací dětských akcí, nebo dětských, prostě školních akcí, školních výletů, táborů, příměstských táborů a podobných kundovin. Na té škole v přírodě pohoda, prostě nějaký hry se tam hrály, nějaký píčoviny se tam hrály, tak prostě klasická škola v přírodě, OK? Nehledejte na škole v přírodě nic jako extra. Prostě jsme byli někde v horní dolní, v nějakých chatkách, prostě po čtyřech lidech, halili jsme po sebe vodu, protože pranky byly hrozně vtipný. Takhle to mi vybavilo tak kámoš, nebo kámoš, byl takový kokot, ale v podstatě dá se říct, že kámoš spal a vedle sebe měl prostě prodlužovačku, aby si mohl nabíjet telefon. No a čuráci ho zlili vodou, naštěstí prodlužovačku netrefili, že týpek nějakým způsobem dejchá. Pak jsem pamatuju, jsme vyštvali ze střední, kde byl se mnou ve třídě. Sorry Gerharde, jo, jmenoval se Gerhard, to je jedno. Takže organizátoři týhle z těch akcí, týhle z těch akce po škole v přírodě nám nasadali nějaký Facebooky, kontakty, v té době už to frčelo. S tím, že za nějakou dobu, třeba za měsíc, za dva se ozvali s tím, že pořádají takovej víkendový tábor, takový sportovní víkend. Jo, Petr na sportovním víkendu, chápeme se. Byli jsme tam teda dvakrát, to co je poprvé, když jsme tam jeli, tak to bylo poprvé, co jsem zvracel z alkoholu, OK. Byli jsme na vesnici, která se píčo jmenovala Bradlo, něco takového, nějaká takováhle prdel. Bylo to poprvé, co jsem zvracel z chlastu, protože hej, prostě kámošky, nádej si rum s kolou, a tím, že já jsem byl relativně zavalitější, že mi to nic moc nedělalo, tak jsem prostě pil, pak jsem se zvednul a zeblil jsem se. Ideál, pak jsem spal na hajzlu, to by někdo vyprávil kámoš, který jsem potkal asi po třech letech, co jsme se neviděli, jak on na mě čekal před hajzlem a já tam na hajzlu v klidu chrápu. OK, prostě poprvé skurveně možná Petr se poblil, pohoda, není problém. Takže první tenhle ten jako tábor, dá se tomu tak asi nějakým způsobem říkat. Proběhlo v pohodě, prostě ožrali jsme se, pak jsme tam hráli nějaký volejbal, píčoviny, basketbal, hry. Naprostá pohoda, nic jako neobvyklého, co se na takových akcích dělá. A pak samozřejmě druhá jízda, zase pár měsíců potom, nebo možná měsíc to mohl být. A jelo se tam znova, takže jsme prostě v Uhříněvsi, Jamana nakoupili prostě chlast, koupili jsme jelcina, koupili jsme rumy, koupili jsme píčoviny, prostě klasický děcka na výletě, prostě jelcin, jablíčko, hrozná věc, teď už to nemůžu ani cítit. A jela tam s náma jedna slečna navíc, která tam jako předtím nebyla, asi ani nebudu říkat, jak se jmenuje, a to stejně neuvidí, protože někde smaží v tuhle chvíli, ale to je jedno. Takže jela tam s náma ta slečna, stejný složení jako minule, myslím, že jeden člověk odpad a ona přibyla, něco takového, nepamatuju si to úplně přesně. Sorry, jestli někdo z mých spolužáků, kdo tam byl, tohle koukám, že to pak upřesnit mi do zprávy. Takže jeli jsme tam, pohodě, zase jsme podstoupili x hodinovou cestu do prdele, prostě venkov, jak jinak to říct. Jsme tam přijeli a ta slečna byla taková ve svých 14 letech už relativně jako lehčí, OK. Neoblíkala se úplně jako 14-letá holčička, protože vypadala jako 14-letá holčička. A mě takhle jak aspoň přijde, do piče, venku prostě flexují něco, to je jedno. Takže neoblíkala se jako 14-letá holčička, ale vypadala jako 14-letá holčička. A vy prostě, co jste třeba okolo toho ročníku 90, co jestli tady někdo z vás takový je. Já nevím, jak to bylo kdysi, OK? Dneska 13 vypadá na 18. Člověk to prostě nepozná, ale zajímá mě, jak to bylo v té době, jak jste to vnímali vy, když nám bylo třeba 14 a vám 20, jestli 14 vypadali starší, jo? Podle mě ne. Reálně, když jsem se koukal na fotky, tak jsme všichni vypadali jako skurvený děcka. Dneska už to tak moc poznat není. Nevím, čím to je. A to je jedno. A byl tam tady ten hlavní organizátor, asi jméno zase taky říkat nebudu. A ten byl
trošku jetej. Ten už od začátku byl trošku jetej, okej? Okay? On vždycky šel, koukal na tu holku a takhle se držel za koule a chodil, okej? Okay? Tak takhle tam pochodoval. S rukou na koulích a chodil. Nevím, jestli chytil nějaký breberky od nějaký štětky nebo něco takového, ale nebyl ten pek úplně jako legit. Nebyl úplně legit a nepřipadal mi úplně legit nikdy v podstatě. Hned od té školy v přírodě, kde byl hlavní jako pořadatel, mi nepřipadal týpek úplně legit, okej? Okay? Ale dobrý, neřešme to, okej? Okay? Každý jsme nějaký, prostě týpek má rád svýho pytlíka, v pohodě. Pohoda, první večer, se chlastá, týpek tam pořád takhle chodí, prostě kouká na tu holku, drží se za ty koule, žádná změna, všechno přestarým, stejně jako když jsme přijeli, tady koukám tu zvukovou osu a pičo, to se posedu, až to budu střílet. A to je jedno, týpek prostě divnej, čuměl na ní úplně, že z růdička, takhle nějakým způsobem na ní koukal, je to jedno, v podstatě jak na ní kouká, dokud na ní kouká, nešahá, tak je to jedno, okej? Okay? A pak, v podstatě to bylo zpátka na sobotu, pak ze soboty na neděli se v noci hrála schovka, okej? Okay? Schovka. Takže, já jsem se v klidu schoval, já jsem tlustý, já jsem se tvářil, že jsem sloup. Prostě takhle máš sloup, takhle si vedle toho stoupne Petr, každý píču pozná, okej? Okay? Nikdo nic netuší, nikdo i z nic netušit. Takže hrála se schovávaná, v pohodě, dohrálo se a šlo se pít. A tahle ta lehčí slečna, jestli si tak dá říkat, nechci říkat jako štětka, ale taková jako vyzývavější 14-letá slečna, tam přišla úplně zhrzeně, že on mi šahal na kundu, prostě na kundu mi šahal a týpek, ne, prostě to je jedno, že nějakým způsobem osahával, okej, okay, že cecíčky, kundička, na všechno jí šahal. Samozřejmě, tam byl Petr a ještě jeden kámoš a zbytek holky úplně tajný, ty vole špionky úplně, že ho zkontrolujou, ne, že úplně ho projedou od zhora až dolů, úplně sneaky snitch do pozadí ho pozorovali, že úplně ho čekovali. Znáte prostě holky, okej? Okay? Ne všechny, ale spousta holek takových je, že jsou prostě hrozně důležitý, že prostě vyčuchám, kde je ten problém, píčo, ale to je jedno, prostě nebudeme tady rozebírat, jaký jsou některý holky jako stíhačka a rachejtle, okej? Okay? Ale jsou takový, existují takový mezi náma, všichni z vás to znají, obzvlášť pokud je někdo třeba ve třídě více holek na nějaký ekonomce, tak víte, že holky dokážou být pěkně vyhrocený kvůli každý pičovině. Ale dobrý, takže týpka začal hrotit, prostě začali ho úplně tajně sledovat, samozřejmě týpek v klidu si chodil a šál si na koule, jako vždycky, pohoda. Vůbec nevěděl, o co go, prostě tři holky na ně úplně, že... A on nevěděl týpek, prostě nevíš nic, prostě na té blbě čuměj a řeknu velkou piču, tak nezjistíš nic. A potom, hoši, potom, Romeo a Julie normálně. I ten frajer, kurva, napsal sloh, no ne, dopis, tvé modré oči, miluju tě, pičo, doopravdy. Tohle je real, bohužel ten dopis už asi nikde nenajdu, protože ta holka se někde ufetovala nebo někde fetuje, protože o ní nikdo minimálně 2 roky neslyšel, okej? Okay? Prostě fuč, holka kaput asi, ale to je jedno. Normálně milostný dopis, píčo, jak je z ní v hajzlu, jak se do ní za 30-letý týpek, okej? Okay? Minimálně 30 mu mohlo být. Píše 14, jak se do ní kurva zamiloval, okej? Okay? Už jenom to je divný, okej? Okay? Už jenom to je divný, vím, že to není úplně pedofil, on s tomu říká nějaký rad, když někdo přitahuje jako teenagery, ale kurva! 30, okej? Okay? 30 a 14, to nebude fungovat, okej? Okay? Nejde to prostě do sebe. Takže, tajný holky, píčo, špionky, Totally Spice špionky. Na ně potom nakráčeli, že ty jsi úplnej pedofil, píčo, a on. On nevěděl, co se děje, že jo, on netušil. Prostě frér i z nic netušit, uchyláček i z nic netušit, uchyláček nepochop. Nebo tam bífovali, já tam stojím vzadu, že holala, holky, holala, takhle si tam popíjem svůj drenčík. 100% jsem zase něco chlastal, protože ta doba byla ostrá, jo, v té době jsem popíjel docela dost, na to, že mi kurva bylo 14, ani péro mi ještě pořádně nestálo, moje miniaturní, ale to je jedno. Takže holky ho tam nějakým způsobem hrotili, prostě výslech píčojek. Jak vole, jak se tomu říká, jak na policajtech, no má takhle pomalu takhle svítili do ksichtu telefonem, takhle nějak to tam vypadalo, okej, okay, holky na nějak kráčely, prostě bum bum bum, zničíme tě debile, takže takhle nějak to tam jelo, třeba hodinu, prostě chudáka, prostě, nebo chudáka, on to není úplně chudák, jo, šát na kundu 14, když ví, že jí je 14, okej, okay? Může se stát nehoda, hoší, okej, okay? Chápu, když se vám stane nehoda, že ta holka je prapíčo na 18, okej, to pochopím, když prostě stane se to, a takhle zjistí, že je 14, tak ruce pryč a utíkej do piče, okej, okay? A tvář se, že jsi tam nikdy nebyl, je to těžký. Obzvlášť na Instagramu, ty holky s vyšpulenou prdelí, vyfocenýma kozama, ale se pak koukneš a pičo 13 let a ty netušíš, nechápeš nic, ale stane se, ok? Stane se, ale tenhle týpek přímo věděl, že ty holce je 14, v té době pičo se ještě ani nedávali v občanky 14 letem, ta holka neměla ani v občanku, ta holka tam musela mít souhlas rodičů, že tam kurva vůbec může být, protože tam všechny údaje a týpek mimi, prostě je to divný, ok? Je to divný uchyláček, holky na ně nakráčeli, bífovali ho tam, tlačili ho, prostě pomalu ty pičo, vole, málem ho rozjebali hlavu prostě lopatou, holky měly být vyhrocený u nás, ok?
byli fakt jako agresivní občas. God bless za to, že jsem byl tlustý a neškodný a mě nikdy nic neudělali. Kromě jedný, ten mě permanentně bouchala do koulí, ale tak bouchala do koulí každýho, takže to asi nemůžu brát úplně osobně. No tam beefovali, řvali na něj, tlačili na něj a Stýpka prostě pohodně vypadne. Ale ona to chtěla, ona tady po mně startovala a u něj že ta děvka. A to jste viděli, jak najednou byli tajný úplně na druhou stranu, ne? Že ty děvko. Prostě ze vteřiny na vteřinu úplně změnili a týpek jenom jsem to lajku a odešel. Konec. To je konec o pedofilovi vole na dětském táboře. Konec z toho šíleného extrémního příběhu, za který si podle mě zasloužím 5000 lajků. Že 5000 lajků rovná se mrtvý pedofil. Pro Social Justice Warriors v komentářích vím, že prostě lidem, kteří jsou přitahovaný puberťákům, se neříká úplně pedofilové, ale jsou prostě divný, ok? Je to prostě divný, když ho záměrně přitahují. Tak vidle vím, že pak ho nakonec agentury stejně vyhodili, protože to nebylo poprvé, co se něco tak vidlo stalo. Po druhý už prej ta holka nechtěla úplně, nebyla úplně nadšená. Co z tohohle z toho videa plyne? Nic, prostě nic. Dávejte si bacha na lidi. To je jediný, prostě buďte kurva opatrný, obzvlášť na internetu, ok? Na internetu buďte opatrný. To je prostě celý poroučení tohohle videa. Buďte opatrný, nebuďte kokoti a nic se vám nestane. Nebo možná stane. S tím už pak nic neuděláte, ale prevence je základ úspěchu. Tak nějak se to. To bude pro dnes to video všechno. Dole v popisku budete mít můj herní kanál, klasicky se na něj můžete podívat. Tady dole máte herní kanál, herní video, minulý video. Já se s váma loučím, mějte se krásně, uživejte zbytek víkendu a čus!